Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Hezký den, zdravím vás u dalšího dílu podcastu Zapojme všechny. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Dneska mám vzácného hosta Vladislava Gintra. Dobrý den. Dobrý den. My se známe nějakou dobu, takže si budeme tykat. Ahoj, Vláďo. Ahoj. Dneska si budeme povídat o fungování žáků cizinců, neboli dětí s odlišným mateřským jazykem v našich školách, a pro inspiraci se pak vydáme do Leicesteru, kde se jim podařilo z bídných podmínek vybudovat úžasné školství, ačkoliv tam mají děti z různého sociálního prostředí a různých národností, tak se jim daří je natolik vzdělat, a to velmi příjemnou formou, aby se dostávali na velmi dobré školy. Ty jsi zakládal Centrum pro integraci cizinců, ano. Proto si taky budeme povídat o cizincích, ale v současné době pracuješ jako zástupce manažera projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi v Národním pedagogickém institutu. Ano. Řekni nám, jak jsi se dostal k cizincům a k Centru pro integraci cizinců. Tak já jsem nejdřív studoval antropologii, obecnou antropologii na Univerzitě Karlově, a to mě tak nějak přirozeně přivedlo prostě k různým výzkumům, primárně na Balkáně původně. A pak jsem se dostal i k humanitární pomoci v Kosovu a tak, a pracoval jsem vlastně s lidmi bez přístřeší, kteří prostě uprchali před válkou, pak se vraceli z války a nebo teda z té emigrace, a bylo potřebné zajistit ubytování a podobně, takže to vlastně byla práce s uprchlíky, jak i v nějakých podmínkách emigrace, tak potom v nějakých jako podmínkách integrace do prostředí, kde už se měli v poválečném stavu usadit. A to mě přirozeně pak nějak po návratu teda do Česka přivedlo k práci sociálního pracovníka pro uprchlíky u nás. Takže jsem asi dva a půl roku pracoval v jedné organizaci, a po zhruba těch třech letech jsme si založili organizaci vlastní, do kterých jsme nějakým způsobem chtěli vtělit s kolegyněmi nějaké svoje vize a prostě trošku progresivní přístupy, co se týče integrace cizinců a přístupu k ním. A takže tak jsem se dostal prostě k integraci cizinců, a vlastně to, že jsme si založili vlastní organizaci, nám potom otevřelo i možnosti jako opravdu si trošku vymýšlet a dělat věci trochu jinak, než jak bylo do té doby u nás zvykem. A jedna z těch věcí byla, že jsem tam prostě vybudoval vzdělávací úsek, pustil jsem sociální práci a začal jsem se věnovat primárně vzdělávání v oblasti integrace cizinců. No a vymysleli jsme tam potom časem a vytvořili systém takzvaných nízkoprahových kurzů češtiny pro cizince, který vlastně reagoval tehdy na to, že v Česku vůbec byly velmi málo dostupné kurzy češtiny pro cizince obecně, ačkoliv jakoby hlavní požadavek na cizince byl naučte se česky, tak jakoby těch možností, jak oni se česky naučit tehdy mohli, bylo skutečně pramálo a navíc velice rozkolísané kvality. A my jsme prostě potřebovali, chtěli jsme, aby to prostředí bylo maximálně otevřené těm cizincům, kteří třeba nemají peníze, nemůžou si zaplatit nějaké lepší kurzy, a nebo případně nemají ani tolik času, aby chodili pravidelně někam, tak jsme jim na základě inspirace zase zahraniční začali vytvářet systém nízkoprahových kurzů. No a rozhodli jsme se, že to budeme dělat od píky i zároveň s veškerou kvalitou a servisem s tím spojenou, aby to nebyla jenom taková dobrovolnická, řekněme, divočina, ale aby to opravdu byl kvalitní produkt, který opravdu dokáže reagovat na různé potřeby různých lidí. A tam jsme se vlastně dostali k té heterogenitě, jo? Kde jsme pracovali s konceptem, který bude umět reagovat na skutečně lidi v různých situacích, s různou jazykovou úrovní, a včetně toho, že třeba budou chodit nepravidelně a tak podobně. Ten produkt se potom jakoby ukázal být natolik nosným a natolik jakoby zábavným, byť zároveň náročným tím způsobem, že stálo za toho prostě představit světu ze vším všudy, a tak jsme v roce 2009 za to dostali tehdy Evropskou jazykovou cenu Label za celý ten koncept, protože se skládal nejenom z kurzů, dostupných kurzů pro cizince, ale zejména také z podpory vzdělávání těch jejich lektorů. A
časem se vlastně ukázalo, že to, co my učíme, ty lektory, co jsme se vlastně vytvořili a vyzkoušeli v rámci nízkoprahový kurzu češtiny, tak je vlastně úplně dokonalý pro inkluzivní nástroj, který se dá použít i v jiných situacích, i na běžnou výuku. Vlastně reflexe některých učitelů, kteří pak přešli do našeho kurzu lektorských dovedností, který byl zřízen za tímto účelem, tak se začala opakovat vlastně zpětná vazba. Tohle je úplně skvělý, to já můžu použít na jiný žáky. Jestli to dobře chápu, tak Centrum pro integraci cizinců jednak vzdělává cizince, učí je česky, a to asi nejenom děti, ale i dospělé. A potom také dělá kurzy pro učitele, pro lektory, jak pracovat s cizinci, jak učit češtinu jako cizí jazyk? Ano, je to tak, když to vezmu úplně historicky, tak my jsme původně měli záměr vytvořit prostě dostupné kurzy pro ty dospělé cizince. Jo. Tehdy ještě u nás cizinců nebylo až tolik a tehdy ještě vládl takový, jakoby v tom, řekněme, koncem těch nultých letech tohohle století, tak cizinců tady byla polovina, třetina oproti třeba současnému počtu. A vlastně, když se cizinci objevovali ve školách, tak zpravidla v menších počtech, kromě takových těch oblastí, kde třeba byly uprchlické tábory. Jo. A ty školy vlastně to docela dobře zvládaly, protože se mohly věnovat jednomu, dvěma žákům prostě v ročníku, tak to vlastně nebyl problém. Že se tehdy tak panovalo i takové uspokojení, že se říkalo, škola je nejlepší integrační nástroj. Jo. A to samozřejmě může fungovat počtu jednoho, dvou žáků, když se to nějaká paní učitelka ujala toho či onoho. Prostě pak si tam povídali, takže já znám spoustu imigrantů, kteří říkají, jak to bylo krásné ta škola, protože se jich ujala nějaká paní učitelka, ta se jim mohla věnovat, tak prostě se jim věnovala. Mě se poměrně rychle tím pádem jako naučili česky, nebo aspoň částečně tak, aby fungovali v té výuce, byli zorientovaní, měli různá doučování. Ano, a takže my jsme tehdy vycházeli z toho stavu, chtěli jsme hlavně poskytnout něco tím dospělým, protože těm se tehdy opravdu výrazně nedostávalo, ale rovnou jsme viděli, že je problém s tou kvalitou té výuky, jo, pro ty dospělé cizince, takže jsme se to spojili a rovnou jsme pracovali i na vzdělávacím programu pro lektory, respektive učitele češtiny jako cizího jazyka, takže vlastně jsme vytvořili rekvalifikační kurz, do kterého jsme potom jako zvali i další, nejenom lektory nízkoprahových kurzů, protože ono se zároveň, tam je důležitá věc, u těch nízkoprahových kurzů je potřeba říct, že ne úplně každému učiteli vyhovují. Je to opravdu speciální disciplína, vyžaduje to trošku herecký talent, vyžaduje to prostě velkou flexibilitu a zároveň ne člověk, který učí těch kurzech, nesmí být na sebe moc přísný v tom, jaké to má mít dopady. Jo, pro spoustu těch lidí to opravdu funguje třeba jako sociální záležitost, že prostě přijdou na kurze, se mohou aspoň chvíli odsnout mezi lidma, trošku slyšet češtinu, něco málo se naučit, ale nemají vlastně ani ambici nebo kolikrát ani sílu vlastně jako by se nějak extrémně posouvat. Jo, takže někdo, kdo chce vidět výsledek, výstup té své výuky, tak může být z těch nízkoprahových kurzů někdy trošku frustrovaný. Jo, ale nicméně ty dovednosti a ty konkrétní postupy, jak na tu heterogenní skupinu, jo, včetně teda toho, že jsou tam lidi třeba různého věku, jo, různých motivací, jo, můžou být i třeba na stejné jazykové úrovni, ale prostě stejně nejsou homogenní. Že? Tak to jsou prostě věci, které se dají uplatit i v jiných kurzech a jak jsem říkal, postupně se vlastně ukázalo, že můžou fungovat i v běžné výuce na školách, a to nejenom jazykové výuce. Takže jsme postupně začali ten produkt vlastně rozšiřovat i cílit to i na jiné cílové skupiny, než byl původně záměr. A ve finále jsme začali vytvářet i jako jiné typy kurzů, které vlastně už byly přímo mířené pro podporu škol a dětí v nich. Centrum pro integraci cizinců nabízí učitelům základních škol kurzy, kde se mohou naučit pracovat s heterogenní skupinou žáků. Tedy skupinou, kde žáci se odlišují podle místa původu mateřského jazyka, gramotnosti nebo věku. Jak taková výuka heterogenní skupiny vlastně vypadá? Můžeš nám dát nějaký příklad, jak třeba probíhá výuka heterogenní skupiny dospělých cizinců v Centru pro integraci cizinců? Jo, tam je podstatná věc, že vlastně se pracuje s takovými pracovními listy, které mají vlastně dvě stránky. Jo, je to prostě něco, co každý ten účastník toho kurzu dostane, když vstoupí do té hodiny, do té lekce, tak dostane dvoustránkový papír, kde si ten lektor připraví prostě jakýsi plán té lekce a vždycky je to na konkrétní téma. Jo? Prostě oni vlastně i dopředu ty lidé vidí program, nízkoprahové kurzy mají vlastně jakýsi prostě program, kde je prostě jasný, v úterý je pošta, ve středu je sport, ve čtvrtek je nákup a kupování. Jo? A ty pracovní listy jsou postavené tak, aby
Tam byl základní servis pro ty úplné začátečníky, kteří prostě ještě neumějí vůbec nic, ale tak, aby věděli, podle obrázků vlastně se dozvěděli, co znamená jako třeba potraviny, že jo, a tak. A vlastně mají tam názorné obrázky, piktogramy a tak dál, které v té hodině zaprvé slyší, vidí a procvičují vlastně úplně základní věci. A zároveň tam jsou prostě potom i cvičení nebo nějaké další prostě věci, které pomáhají naopak rozvíjet potenciál těch třeba mírně pokročilých až po, řekněme, do relativně pokročilé. A vlastně vždycky tím cílem té lekce je, aby si každý z těch cizinců odnesl aspoň něco. Jo? Že prostě, aby byla jedna, minimálně jedna základní dovednost, kterou ten cizinec odchází z té lekce a ví, teď jsem jako něčím obohacen. Ten začátečník se naučí třeba klidně jenom dobrý den a ví, že prodejna potravin se řekne prodejna potravin nebo potraviny. Jo? Uvědomí si, že třeba čeština má i tenhle ten aspekt, že se skloňuje, takže je slovo, které jako vypadá pro něj na první pohled úplně jinak, je vlastně to též, akorát tam chybí to Y. Dost často si Češi neuvědomí, jakože některé cizince je opravdu potravin, prostě jiné slovo než potraviny, vůbec si nespojí. Takže když si ten cizinec tohleto prostě vlastně na té lekci uvědomí, že čeština má tuto věc, tak je to taky jako vlastně přínos, je to nějaký základ pro jeho nějakou další práci na sobě a zorientování se v tom jazyku. A u těch pokročilých, tak se tam prostě dozví něco, co třeba se ani na té lekci nestihne probrat, ale on se to odnese domů. A on si prostě může to eventuálně doplnit, anebo si zajít se tím lektorem a prostě jako pátrat po tom, jak to teda je správně, nechat si to zkontrolovat. Takže je tam ta snaha pokrýt co nejširší spektrum prostě těch lidí, kteří tam přijdou, tak aby prostě všichni odcházeli spokojení. Jo, to, že na ty některé lekce někdy prostě chodí i několik desítek lidí, jenom jako ukazuje, že to vlastně funguje, že opravdu tenhle ten základní záměr se daří naplnit a plus to pomáhá i jakýsi rozcestník pro lidi, kteří mají třeba potom tu ambici už vyšší, vidí, že prostě už se dostali na nějakou úroveň a teď by ji potřebovali rozvinout, tak tím se pak nabídnou kurzy už třeba klasického střihu, kde prostě se ví a jde se za jasným cílem, k čemu tu češtinu potřebuje. A tady se prostě řeší jenom taková ta každodennost, aby prostě ti lidé se zorientovávali aspoň v těch úplně základních situacích a postupně se v nich teda rozvíjí. Takže i ta témata se potom jako opakují. Takže když ty někdo chodí třeba rok na takový lidskoprahový kurz, a třeba být jenom jednou týdně, tak on prostě třeba to jedno téma jako provaří, řekněme, třeba čtyřikrát, pětkrát a vlastně po páté už ví, že už se dostal dál než po prvé, že jo? Takže on si to vlastně, ale je to takový, že si ty lidi trošku ten svůj pokrok řídí sami. Prostě vědí, proč na některá témata chodí, protože se tam rozvíjí. A tenhle ten přístup právě to zasáhnout co nejširší spektrum vyhovět jakoby potřebám těch lidí i při už jenom uvažování, jak ten pracovní plán vlastně jako sestavit, jaká témata tam mají být, k čemu těm lidem vlastně to je, jo, co opravdu potřebují, co nepotřebují, co je zbytečná informace. To všechno jsou principy, které se vlastně dají krásně přetavit i do běžné výuky kohokoliv. To si uvědomit si potřeby toho mého žáka. Že jo. Spolupracuje v současné době Centrum pro integraci cizinců se školami a učiteli, nebo dělá kurzy hlavně pro cizince jako takové? Se školami a učiteli zejména pracuje společnost Meta, jo, jako na tom vzdělávání, jako vyloženě, které jde přímo do škol. CIC je spíš organizací, která hlavně pracuje s cizinci ve smyslu hlavně sociální práce a potom těch jakoby aktivit vzdělávání zaměřený přímo na ně. A se školami pracuje spíš právě přes tu sociální práci. Jo? To znamená takové ty věci jako komunikace, vyladění prostě vztahu mezi rodinou a školou, vysvětlení těm cizincům, jak česká škola funguje a zároveň domluva s tou školou, co ta rodina potřebuje, co by měli vědět, jak se to měli dozvědět a pokud jsou nějaké problémy, jak se dají řešit. Takže tam to probíhá hodně po téhle úrovni. Ale čas od času, a to záleží hodně taky jako na poptávce, probíhají nějaké aktivity přímo na školách. Jen to není jakoby taková ta hlavní aktivita, spíš je to podle potřeby. Rodinný kurz jenom je vlastně další takový jakoby extra produkt, který vyplynul z nízkoprahových kurzů a je to vlastně jakoby tý základní úvodní kurz pro děti i pro rodiče, když ty děti vstupují do české školy. Vlastně dostávají takové antré, aby rozuměli těm výrazům školním a podobně. A paralelně s nimi se učí i jejich rodiče, aby i oni rozuměli tomu, co jim ta škola třeba sděluje, co ty děti vlastně potřebují znát, tak aby tomu rozuměli hned na začátku, tak probíhají tyhle rodinné kurzy. Probíhají teda primárně pod hlavičkou organizace
Centra pro integraci cizinců, ale vlastně už v minulosti jich pár proběhlo na školách, které si o to řekli. Jo? A vlastně původním cílem teda zároveň bylo naučit učitele vlastně v těch školách ty kurzy sami učit, aby to, se ty školy dokázaly zorganizovat sami. Ale to se zatím z nějakého důvodu úplně jakoby nepodařilo rozšířit. Ty jsi zmiňoval ty začátky, kdy tady těch cizinců bylo míň a byl tady jeden, dva žáci ve třídě a dalo se to zvládnout. Ta situace je teď asi úplně jiná a je potřeba i změnit nebo mít jiný přístup v těch školách. Co bys poradil? No vlastně tím, jak po vstupu do Evropské unie začal vlastně každým rokem exponenciálně, vlastně nebo exponenciálně, ne, ale jako velmi, velmi rychle stoupat množství cizinců, kteří si postupně převáželi i rodiny a samozřejmě rodili děti a tak, tak vlastně každým rokem na českých školách přibývalo víc a víc těch žáků prostě v těch různých ročnících a vlastně se ukázalo, že pokud je těch dětí víc a pokud ta škola jako nemá dostupnou nějakou podporu, což třeba v případě těch škol, které byly kdysi také exponované, u těch uprchlických táborů, tak prostě tam kolem těch škol se motalo spousta organizací, byly tam prostě v těch táborech samotných prostě nějaký lektoři, učitelé, kteří pomáhali, tak to vlastně ne, pro ty školy bylo náročné, ale zase ne tolik, protože tam byl jakýsi servis kolem. Ve chvíli, kdy ale, řekněme, třeba se postavila fabrika někde u nějakého města, že třeba u Kolína, že jo, automobilová, ukázalo se, že víc než české zaměstnance to láká zahraniční zaměstnance, a kteří postupně si tam začali přivážet rodiny a začal stoupat účast těch žáků v těch českých školách, že najednou, a že tam ten servis není, že, jo? Že ta škola je na to sama, vlastně si neví rady, systém nějaké podpory centrální v té době také neexistoval, tak vlastně, že začíná problém, protože to, co se dalo dělat s tím jedním dvěma žákem, tak tady nemůže úplně fungovat, protože prostě ta kapacita vůbec se nedostává. A tak začalo docházet prostě čím dál tím víc k takovým věcem typu, že se ta škola prostě snažila poradit, jak uměla. Jo, tak si poradila třeba tím, že podle toho, že to dítě neumělo třeba v 10 letech dostatečně česky, tak udělala třeba o dva ročníky níže mezi 8leté děti. Že? A chyběl tam v tu chvíli prostě nějaký hlas a mentor, prostě rada prostě typu tohle nedělejte, to prostě nepomůže, protože zároveň chyběla pomocná ruka, jak to dítě udržet mezi těmi svými vrstevníky a dát mu prostě nějaký servis tak, aby i přes absenci češtiny prostě nějakým způsobem obstál v tom kolektivu. Jo? Že tady si vlastně ta škola poradila nějakým způsobem a nemohla vlastně díky té neskušenosti nebo tak prostě ani dohlédnout, že zase to bude mít jiné důsledky, které jako můžou co do negativního dopadu vlastně převážit ten fakt, že to dítě neumí česky, že to jako je vlastně mnohem menší handicap, než jaký se prostě může vzniknout tím, že to dítě je zařazené mezi o dva roky k mladší děti. Jo. A tyhle ty všechny prostě aspekty vedly k tomu, že se samozřejmě spousta lidí z neziskových organizací, ale myslím, že i ze státní správy začala prostě rozhlížet, kde vzít, jaké inspirace, co vlastně dělat jinak, aby to ty školy zvládly a co ty školy vlastně potřebují. Po hříchu u nás je trošku problém, že věci trvají poněkud déle, než by měly, takže než se nazbíralo dostatek těch praxí, kde ono ubělo celá řada let a zcela nepochybně spousta dětí prostě tím systémem tak trošku jako propadla a myslím, že jsme spoustu potenciálu, spousty dětí, cizinců prostě trošku promrhali tím, že jsme s nimi neuměli pracovat a nebo jsme vůbec nevěděli, že někde nějaký problém tohohle typu je, protože dost často, sám ve své praxi jsem to zažil, že jsme se dozvěděli přes nějakou rodinu, že jejich dítě je v takové situaci a že jsem těm rodičům třeba byl uvědomělý, tak jsem tam třeba nezdálo, tak jsme se to dozvěděli. Spousta ani cizinců třeba to neřeší. Jo. Prostě jsou rádi, že ty děti jsou někde ve škole, že jsou tam o dva roky mladší, že se trápí, vlastně na to ani nemají často řešit. Jo. A takže jenom díky těm pár uvědomilejším rodičům, kteří se přišli zeptat, jestli to takhle jako opravdu u nás funguje, jestli to je v pořádku, tak jsme se dozvěděli, že aha, tohle asi není úplně v pořádku. A když člověk zavolal na tu školu, tak prostě jako si potřebuje pomoct, že tady něco prostě nehraje, tak většinou jsme se dozvěděli, ne, žádný problém nemáme, to máme vyřešený. Jo, ale prostě měli to vyřešení jakoby ze svého hlediska, nikoli z hlediska toho žáka, toho dítěte, které se prostě opravdu trápilo někde. No. V Centru pro integraci cizinců dobře znají potřeby dětí a rodin. Co je vlastně to, co potřebují, co oni ocení?
Jak na ně? No to ono to platí vlastně stejně jako u nás, taky právě v tom zahraničí, kde už si to prostě třeba jako opravdu osahali a mají to monitorováno i třeba na bázi nějakých dat, výstupů, prostě úspěchů, jako pokroku těch dětí. Takže vlastně funguje vždycky hlavně ten konkrétní zájem o to dítě, prostě jaké za prvé hledisko samozřejmě věku, jeho prostě jako jiné gramotnosti. U nás se příliš prostě bazíruje na té jazykové znalosti a málo se zkoumá, nebo ne úplně dostatečně vždycky, jak to dítě je daleko v těch jiných dovednostech. Jo? V Anglii prostě třeba jako říkají, prostě neznalost jazyka není speciální vzdělávací potřeba. Znalost jazyka je prostě jistá bariéra, kterou musíme jako překonat. Jo? A jakým způsobem ji překonávají? No oni překonávají právě tím, že oni nepátrají po tom, to je u nás taková někdy mantra, že se učitelé ptají, kdy to dítě bude umět česky, abych ho konečně mohla nebo mohl naučit to, co potřebuje. Mm-hmm. Nebo co já si myslím, že potřebuje, nebo co osnovy předpokládají, že potřebuje. No a v Anglii na to jdou jinak. V Anglii prostě říkají, že není otázkou, kdy se to dítě naučí anglicky. Jo, protože jen tak mimochodem oni sami mají spočítáno, že na úroveň rodilého mluvčího se i to dítě, které je velmi prostě jako že jo, taková houba, která saje, tak i to dítě, prostě průměrné dítě se na úroveň rodilého mluvčího dostane nejdřív za 7 let. To je dlouho. To je opravdu hodně dlouho, to vlastně může uběhnout celá školní docházka a to dítě prostě nebude umět anglicky jako jeho vrstevníci. Takže oni na to úplně rezignovali, ne v tom smyslu, že by přestali zdokonalovat tu angličtinu, ale ta otázka teda zní, není otázkou, za jak dlouho se to dítě naučí česky, v jejich případě anglicky, ale jak to dítě můžu naučit, co je potřeba, i přesto, že ještě ten jazyk neumí. A jak si odpověděli? No, odpověděli si tím, že existuje spousta různých možností, jak to dítě zapojit do té výuky, aniž by muselo nutně umět všechno popsat v tom jazyce těch svých vrstevníků. Jo. Vypomáhají si hodně teda samozřejmě i jako jejich prostě mateřským jazykem. Oni po spoustu věcí je nechají vlastně vyjádřit v tom jejich jazyce, používají takzvané buddies třeba i prostě z těch, že prostě tomu dítí třeba pomáhá nějaký parťák ze stejné země původu, případně podobné jazykové skupiny. V tomto mají jednodušší u nás. My bychom tohle to mohli asi aplikovat třeba v případě Ukrajinců. Vždycky bychom asi našli prostě Ukrajince, kteří mluví buď rusky nebo ukrajinsky nebo Vietnamců. To jsou spolužáci z vyšších ročníků většinou. Z vyšších ročníků, anebo i klidně ze stejného, ale už tam je dlouho na té škole. Jo, prostě, když to je vlastně mluví klidně z jedné třídy, ale prostě on už je tam od první a teď přijede někdo třeba z Bangladéše, že jo, ale když jde do třetí neumí nic, a tak ten, co tam už té třetí třídě už je znalý, tak vlastně taky jako může do určité míry fungovat. Oni vlastně mají takový systém, že si jako mají vědí, co prostě potřebují a podle možností a schopností těch spolužáků vlastně potom plánují, kdo může v jaké situaci pomoci. No a samozřejmě, když to lze, tak do toho zapojují i ty rodiče, jo? Ale zároveň nelomí rukama, když to nejde. Jo? Takže oni prostě se nespoléhají na to, je to super, když to... Protože ty rodiče často jsou na tom hůř jazykově, než ano, a nejenom jazykově, nakonec. Prostě třeba nemají vůbec žádné kompetence, oni vůbec nevědí a třeba je to ani nezajímá. Jo? Takže s tím oni přece počítají, ale samozřejmě je to plus, když ta rodina funguje, tak ji můžou zapojit. Když ta rodina nefunguje, musí hledat jinde, tak hledají prostě na té dobrovolnické bázi. Jo? A mají, vlastně mají několik různých nástrojů, jak to dítě zapojit a ve všetně jakoby třeba i pro výukových počítačových programů na angličtinu. Jo? Že viděl jsem tam paní starší učitelku, samozřejmě na penzi, která chodí prostě po obědě do té školy a ty děti, které potřebují tu opravdu výraznou jazykovou podporu, tak ona s nimi sedí v té počítačové místnosti, vlastně naviguje, oni se tam dělají nějaká cvičení. A mezi tím teda probíhá třeba někde to odpolední vyučování a oni vlastně mají paralelní to vyučování pomocí elektronických nástrojů. A to zase každá škola to zase řeší trošku jinak.
vždycky je to o tom, co jim jakoby vychází nejlépe pro to dané dítě. Jo? Takže oni mají i takzvané pasporty, takže oni si zmapují každé dítě, které vstoupí do té školy, jaký je ta startovní lajna, tam si přesně řeknou rodiče, jakým jazykem mluví rodiče doma, jak se s nimi dorozumí, spolupracují, jsou ochotní nebo ho nejsou schopní. Jo? Takže z toho si pak udělí jakýsi plán té podpory a vyberou i ty nástroje, které bude vhodné na to dítě aplikovat. A ve chvíli, kdy po nějaké době zjistí, že to nevede k tomu cíli, tak to prostě přehodnotí a zkouší jakoby jinou metodu. Ale každopádně to podstatné je, že to dítě nezůstává nikdy samo v té škole. Nestává se, že by to dítě nově příchozí skončilo někde v zadní lavici a tam čekalo, až si ho někdo všimne, nebo až teda se naučí dostatečně tak, aby ho mohli zapojit. Oni se prostě snaží dítě zapojit od samého počátku, a až třeba prostě formou třeba hry, jo? Že třeba když mají fyziku nebo biologii a zeměpis a řeší třeba tekoucí vodu a vodopády, tak prostě nechají to dítě, které nemluví tím jazykem, ukázat, že o vodopádech něco ví, ale to neumí říct anglicky, a to neznamená, že nemůže ukázat, jak to funguje, že? Takže třeba tam nechají říct nějaký prostě, jsme ubrus a hodí ho přes židli a ukáže, takhle prostě vypadá vodopád a vlastně využívají i tu jako přirozenou kreativitu a tu snahu toho dítěte vlastně jakoby ukázat, já taky něco umím. Jo. Takže to je asi vlastně ta základní věc, kterou lze zmínit vedle těch samozřejmě potom dalších pokročilejších aktivit. Jak třeba funguje hodnocení těch dětí? Dá se vůbec hodnotit jako celou tu třídu? Já si představím šestou třídu základní školy. Máte tam ty děti, které nějakým způsobem fungují, máte tam toho cizince, který je na začátku té češtiny, teďko jakoby tápe, vy se ho snažíte zapojit. Pro toho učitele to musí být jednak hrozně náročný, nevím, jestli vůbec má nějakou možnost podpory třeba těch individualizovaných hodin. Přece jenom takový dítě se vám hrozně špatně hodnotí, jak oni to tam řeší? Oni to řeší tak, že oni mají teda poměrně takový sofistikovaný systém, který nám byl jakoby představen velmi zhruba a já jsem vlastně úplně do hloubky toho systému nešel. Každopádně je to tak, že mají zhruba 12-bodovou jakousi škálu pokroku. Jo? Nemají známky. Jenom tady pro tyhle děti nebo obecně? Obecně. Oni prostě zkoumají pokrok toho dítěte. Jo? A proto je právě důležitý na začátku ten pasport, nebo prostě to úvodní, nebo taky to říkají úvodní assessment, kdy si prostě opravdu proklepnou to dítě, co umí. Jo. A zjistí prostě právě jeho dovednosti, kompetence v těch jednotlivých předmětech, jo, nebo oblastech, podle toho zase, jak to ta škola má, samozřejmě ten studijní nějaký program nastavený. A tam prostě zjistí, jak na to dítě opravdu je, nejenom jak je na tom v angličtině, ale jak je na tom prostě obecně, co do svých kompetencí. No a udělá se jasný plán, co vzhledem třeba i k té bariéře jazykový, nebo i vzhledem k třeba kulturní bariéře a podobně, je reálný dosáhnout. Jo? A oni si třeba řeknou, tak tady prostě Ahmed by měl během půl roku do ledna udělat třeba fyzice pokrok na stupeň 6. Jo. A pokud se to dosáhne, tak mají všichni velký úspěch. Pokud to dokonce překoná, tak je to extra úspěch a ten extra úspěch se ještě víc prezentuje před celou školou. Jo. Prostě, takže oni tam neustále pořád ty děti prostě prezentují ty jejich úspěchy, prostě, takže jim nechávají zažít ten úspěch vlastně a vlastně cokoliv se podaří, tak je okamžitě prostě jako velebeno a mají prostě na to vždycky nějaký den v týdnu, kde se prostě představují úspěchy jednotlivých žáků a samozřejmě nejenom těch imigrantů, jako všech žáků, že? Ale právě je možné, že prostě ten, kdo samozřejmě je pracovitý, prostě šikovný, talentovaný a většinou je to asi hodně nebo té pracovitosti, tak prostě třeba dostane stupeň 12, že? Jako, takže ten je opravdu takový to ESO. Takže je samozřejmě taky pochválen, ale není to vlastně o nic vlastně jako extrémně větší úspěch než ten stupeň 6 u toho imigranta, protože prostě ta startovní čára byla jiná. Takže oni prostě pracují podle té startovní čáry a ve chvíli, kdy se to nepodaří, ten úspěch nebo ten pokrok v tom plánovaném, tak se řeší proč.
kde se stala chyba. Jo. A nehledá se jenom u toho studenta, ale celkově no, v tom... To je důležitá věc, ano, děkuju. Tam je totiž to strašně důležitý, co jim tam funguje a proč. Zároveň je nepochybně dáno tím, že oni tam mají prostě takové heslo, že za pokroky žáka je zodpovědný učitel. A za úspěchy nebo neúspěchy učitelů vůči žákům je zodpovědný ředitel. Kdyby to měl převést do češtiny, tak by se u nás mělo říct, špatné známky žáků je vizitka učitel. Takže když potom, třeba v tom Lestru konkrétně, tam mají takzvané triády, kdy si prostě ředitelé zájemně vypomáhají a sledují svoje výsledky, protože oni se hrozně zakládají na tom, že kdysi vlastně úplně nejhorší město a hrabství co do výsledků žáků, prostě v celé Británii, proto tam taky před cirka 20 lety rozdělili opravdu velký program, kde se tam sjeli fakt ty odborníci z celé Anglie, aby s tím něco provedli. No, tak tedy to nejhorší školství celé Anglie, tak dneska je naopak ta laboratoř těch dobrých praxí a je to naopak jedno z nejlepších oblastí co do výsledků, takže oni se na to velmi zakládají a sakramentsky samozřejmě si hlídají, aby jako tu svoji výsostný postavení nestratili, že jo. Takže ty ředitelé opravdu, jakmile vidí, že tady ta škola má problémy, jak má, najednou si zhoršili výsledky v matice, jak to? Tak už ty dva z té triády jdou za tím ředitelem, hele, potřebuješ pomoct? Tak nějak ti to tady kleslo a nám to tady jako kazí ten rating, že jo. Takže je to až někdy srandovní, jak opravdu jako dbají na to, aby tu kvalitu drželi všichni, jo. Protože zároveň si uvědomují, že chvíli, kdy budou mít všichni stejně dobrou kvalitu, tak vlastně všichni děti budou spokojení, nebudou mít problémy s přechodama žáků a tyhle ty věci, že oni prostě to mají i velmi pragmaticky založeno, že nepotřebujeme tady problémovou školu, s kterým naopak budou chodit problémové děti a my budeme mít dvakrát víc práce. To radši ty škole pomůžeme, a jsme na tom všichni stejně a děti chodí tam, kde jim libo a kde to mají blízko. Já pořád přemýšlím nad tím, jak tuhle dobrou zkušenost přetavit do českého školství. Ale ty, když jsi navštívil Leicester, tak jsi tam byl vlastně i s českýma učitelema. Co se podařilo pak přenést sem? Tedy si máš nějaký konkrétní příklady, co těm školám vlastně pomohlo a jakým způsobem to do toho svýho českýho každodenního života ve škole dostali? Jo. Já bych ještě na úvod k tomu řekl takovou různě důležitou věc. My jsme opravdu tehdy vzali zástupce tří pražských škol do Leicesteru, to v roce 2017. A vzali jsme tam tři takové relativně exponované školy v Praze, které za prvé měly zájem to řešit a za druhé opravdu cítili, že na ně stoupá tlak co do prostě dalších a dalších žáků cizinců a že už jim to začíná trošku přerůstat přes hlavu, nebo ne přerůstat přes hlavu, ale že by mohlo zkrátka. S tím úplně neví rady a vzali jsme právě do Leicesteru kvůli tomu, že v Leicesteru, a to je podstatná věc, tam je v tuhle chvíli víc než 50% nepůvodního obyvatelstva. Na těch školách se dost často mluví třeba až 150 jazyky. Tak to si tady nedovedem představit. To si tím vůbec nedovedem představit. Jsou obrázky, které jsou i na našem webu, tady zapojíme všechny, tam je třeba vidět nástěnka. V jedné škole, která opravdu od země až ke stropu, a teda ten strop byl vysoký, to bylo třeba, nevím, takových 5-6 metrů. A ta celá stěna je vyplněná těma vlaječkama těch zemí, odkud ty děti jsou. Jo. Takže vlastně v tu chvíli to bylo první, že a důležité, že ty učitelé viděli, že to, čemu vlastně oni ještě tady v Praze čelí, je ještě pořád poměrně jako slabý odvar toho, s čím si museli poradit v tom Leicesteru. No a důležité je to, myslím, že to nejcennější, co tam bylo primárně, byl ten message, že to jde. Jo, že se prostě dozvěděli, že neexistuje žádná nějaké pravidlo typu, že třeba od určitého počtu dětí s určitým znevýhodněním už to nejde. Jo. Já vlastně ještě, když si ještě malinko vrátím, protože tak já jsem se vlastně k tomuhle tématu a k té domluvení té spolupráce dostal kdysi dávno, když jsem se právě s těmi lesterskými pedagogy potkal kdysi někde na nějakém mezinárodním setkání. A tehdy zrovna se u nás řešila inkluze a jak to není možné, aby tam v té třídě bylo třeba víc než 20% dětí se speciálním vzdělávacím potřebami a cizinci a tak dále. A vím, že tady padaly takové 20 nebo 30%, ale víc určitě ne a podobně. A já jsem se tehdy právě těch lesterských kolegů ptal, v tom Řecku,
Máte vy nějakou jako, takovou hranici, přes kterou už jasný, že už se to nedá zvládnout, že už prostě to voláte o pomoc, nebo britští učitelé volají o pomoc, ono už nejde. A třeba u nás se třeba říká, že to je tak 20, možná tak maximálně 30% a už to nejde. A odpověď byla to, že kdo. Jo. A tak jsme se o tom začali bavit do hloubky, že není to prostě o tom množství, ale je to o tom, o té schopnosti ty děti s těma různýma potřebama prostě opravdu jako zapojit a samozřejmě mít k tomu i nějaký patřičný servis, prostě vědět o nich něco třeba také. Technická otázka. Kolik oni mají dětí ve třídě a kolik je tam pedagogů? No, je to tak, že viděl jsem třídy, v některé ty školy jsou, mají třeba, určitě mají kolem třeba 20, 25 dětí v některých těch školách, ale co je důležité říct teda, jo, že oni třeba děti mají, můžou mít třeba početně relativně menší, méně než u nás, jako, ale dost často ty školy pracují v mnohem stísněnějším prostředí. Jo, ty děti jsou opravdu poměrně dost koncentrované na malém prostoru a oni ho přesto ještě nějak jako strukturují jinak, aby tam měli prostě společné stoly, protože hodně to postavené na společné práci tam. Jo, takže tam vlastně člověka překvapilo, jak je tam nakoncentrováno vlastně bez ohledu na počet dětí, měl člověk pocit, že už se do té třídy nevejde, že už tam je to samé dítě, do toho tam mají všude obrázky, nástěnky, oni prostě všude mají nějaké různé návody, tak aby ty děti byly neustále konfrontovány, nebo měli se vlastně kam podívat, co jim pomůže v něčem, tak aby z čeho se mají zachytit. Oni mají zároveň to, že třída a škola má poskytovat vizuálně podnětné prostředí, takže to opravdu vizuálně podnětné je až běda někdy. Pro Čecha naprosto nezvyklé, všude jsou prostě pro nějaké hlášky, hesla a výtvory a tak dále. A v tom ještě jsou nahoudané ty děti, kteří tam něco jako pracují kolem stolečku a je to opravdu jako vlastně, když si třeba vezmu školu svých dětí, nebo školy svých dětí, tak jsem nikdy vlastně tak a sám sebe, když si pamatuju na své školy, tak si nepamatuju, že jsme někdy fungovali takhle stísněným prostředí. Tam poměrně běžně a přesto jsou, jako, ty děti jsou koncentrovaný a myslím, že to není jenom o tom množství. A na tom prvním stupni většinou tam je prostě jeden ten učitel a občas se tam opravdu motá nějaký ten asistent, anebo, což může být jak ten profesionální asistent, tak ten jako asistent dobrovolník, taková ta výpomoc, jenom prostě taková ta rychlá pomoc. Ne, vlastně mají několik druhů asistentů, respektive několik stupňů podle právě té praxe a nějakého dovzdělávání a podobně. Ale třeba vím, že jsem tam byl na hodině chemie na jedné škole, to byl už jakoby náš druhý stupeň, by se dalo říct. Tak tam kromě té učitelky, která byla naprosto fantastická, tak tam byly asi 3 nebo 4 asistenti. Byla tam asistentka, která pomáhala vozíčkáři, 3 byly, jo, a 2 jazykoví asistenti. Prostě, takže tam vlastně bylo opravdu hodně lidí a do toho jsme tam ještě přišli my, asi 5, takže jsme tam hodně zaplnili tu, nebo to teda byla to nová, moderní škola. A byla to prostě učebna chemie, takže tam byly ty velký stoly a ty kahany, které jako neustále jako hořely a podobně, ale nějak jsme se tam vešli. A teď si vlastně vybavuju, že tam byla ještě jedna asistentka a ta vyvedla jednoho žáka, když teda jako dával najevo, že se nehodlá účastnit, tak vlastně ta učitelka ukázala, hej, Roberta prostě, když ho to nebaví a nechce se účastnit pokusu, tak bude prostě učit učebnice a normálně ho vyvedli z té třídy a prostě, jak bychom řekli, mi nevytrhoval. Ale zpátky k mojí otázce. Jak si ty čeští kolegové, kteří tam s tebou byli, co si přinesli a co dokázali zužitkovat a převíst tady v Čechách? No, já bych teda, když jsem skončil tou chemií třeba, jo, tak tam třeba bylo, tam byl s náma jeden kolega, který zároveň sám říkal, že je chemikář. Jo, a říká, že ho to nenapadlo. Že by ho to nenapadlo, že se to vlastně dá takhle dělat. To byla taková inspirace pro úplně běžnou výuku. Jo. Vlastně u nás často mluví o tom, že se ty děti přetěžují těmi obsahy a že prostě se místo, aby se vypíchlo to fakt to důležité, a aby to prostě pochopili a teprve na to potom jako vrstvili se další znalosti, které jsou třeba potřeba časem a nepotřebují to vidět hned a tak. No tak tam právě v tom procesu toho hoření byla to ve srovnání asi naše 6. třída, to byla.
No a učitelka jim prostě tam ukazovala to prostě hoření, ukazovala velice názorně, tak aby to právě i ty děti, které nemluví anglicky, tak aby to jako viděli, chápali. Do toho to psala samozřejmě na tabuli. A byl tam jeden fantastický trik, který prostě jako toho kolegu českého opravdu jako šokoval právě, že říkal, to 30 let učím, a to mě nenapadlo. No a ona prostě tam jenom spojovala, že psala, tak tohle je, že jo, aby to hořelo, že jo, tak potřebujeme co, že jo, potřebujeme ten kyslík, že jo, tak to O. No a to, co se tady pak jako děje, že jo, tak to potřebuje co, že to je ten uhlík a tenhle to Cčko, jo. A teď jako nešla dál, ona tam úplně mě nechala ty čísla naše. Ona prostě nechala ty děti jenom na tyto úrovni, tohle stačí, abyste věděli, potřebujete uhlík, kyslík a to, bez kyslíku to prostě nebude hořet, že jo. A to bylo všechno, že? A do toho pak to všichni několikrát zopakovala, na závěr udělala ještě další věk a pokud se tam jako, a zároveň mě učila té bezpečnosti a tyhle ty věci. A zapojení byli prostě úplně všichni, prostě vlastně byl výborný trik, že ona vlastně to rozdělila, tu třídu na tři skupiny a měla tam jakoby tři takové návazné kroky a to zase fascinovalo mě, to by mě by třeba nenapadlo, že to lze udělat takhle, že i ty tři návazné kroky je možný prostě distribuovat mezi ty tři skupiny, takže jedna začne sice prvním krokem, pak jde na druhý, na třetí, ale druhá může začít klidně druhým krokem, pak jde na třetí a pak se vrátí na ten první a ta třetí začne třetím a postupně teda jde první, druhý. Ale prostě potom, když bylo shrnutí na závěr hodiny, tak tomu všichni rozuměli stejně. Dospěli prostě, i když se přeskočili ty věci, ale každou skupinu nechala dělat každým trochu něco jiného, takže jim tam vznikla jak ta kontinuita jako mezi sebou, že to zavazovalo, ale pak se to každý vyzkoušel, byť to, jakoby ne, byť to bylo jakoby proti pořadí. Jo. Tak vlastně takový úplně jednoduchý triky a výborný bylo, že prostě teda tím pádem všechny děti byly zapojený a pokud jsem mluvil o množství těch asistentů, tak ono to jako působí, ale oni tam opravdu byli jako taková jako první pomoc, jo. Oni tam prostě tu hodinu plně řídila ta učitelka. Prostě. Ona maximálně počkala, když viděla, že prostě to ještě něco musí dovysvětlit, jo, tak to hlídala, ale prostě nebylo to tak, že by rozdala úkoly asistentům. Měl vlastně jediný úkol, který asi rozdala, byla, když potřeba vyvíjet toho rošťáka. Jo. A jinak to bylo prostě plně řízený touto jednou učitelkou, která tam manažovala tři skupiny a pak na závěr udělala jako závěrečné show, po kterém i já si jako budu do smrti pamatovat, jak to funguje to hoření. No a takže to bylo hrozně pěkný. No a tak to je nějaký konkrétní příklad z té výuky. No a potom jsme vlastně s těmi lidmi z té agentury, která to tam vlastně jako tu podporu škol vlastně zajišťuje, řešili a měli pro nás takovou skupinovou práci a skrnovali jsme to, co v těch školách bylo viděno, co nám tam jako prezentovali, tak vlastně se tam pořád jakoby opakovala jedna věc. Všechny ty školy prostě jako učitelé, ředitelé dokola opakovali, že si prostě museli uvědomit ve chvíli, kdy tam měli takové množství těch jinojazyčných dětí a že prostě to nezvládají, tak si prostě museli uvědomit, že musí jako výrazně změnit sami sebe zejména. Jo. Ale a že taky nejdřív jako čekali, kdo nám pomůže a kdo prostě nám přinese jaký nástroj, kdo nám dá peníze a tak dále, aby potom jako v zásadě potom zjistili, že většinu těch zdrojů mají v sobě. Že to prostě, že stačilo se vlastně jako hodně jako zamyslet, co můžeme udělat jinak, co kdo z nás umí, může tomu přispět a že vlastně nejvíc těch zdrojů objevili sami v sobě. A vlastně úplně taková, myslím, že právě taková zlatá tečka té studijní cesty byla, když právě to tež ti angličtí kolegové udělali s těmi našimi učiteli a řekli, tak dám se základ a vy si to pak jako vezmete do Prahy a vy se tam doděláte se svými učiteli, protože to je vaše, jo? A bude to prostě ten váš produkt. No a já jsem potom právě byl z těch tří škol na jedné, kde to jako vyhodnocovali a měl jsem prostě čtvrtsměrovou náměstí. Tak a tam se ukázalo, že to opravdu učitelé zaprvé pochopili a plně přijali a začali opravdu pracovat na tom modelu, kdy jenom bylo jasné, je to taková úplně jednoduchá mřížka, kdy prostě si ti učitelé říkají v tom sboru, co máme, co jsou ty naše kapacity, co umíme, prostě, co je, co víme, co se můžeme každý opřít. Každý za sebe to vyplňuje.
Nebo si to dělají jakoby kolektivně? Ne, to právě, že ty Angličani dokonce to sami vytvořili, ty hesla. Jo, ale samozřejmě je to možný klidně dělat i formou brainstormingu, ale prostě ty Angličani vlastně nabídli to, co na té stáži bylo vidět, nebo v studijní cestě. A co byly ty otázky a témata, které ty učitelé třeba řešili, na co se ptali a podobně. Tak oni se celou dobu zaznamenávali, pak to zpracovali a pak jim takhle hodili ty papír, vždycky na teď si to rozstříhejte a ty hesla si zařaďte do těch lívků čtyř. Jo? A tam byl první je teda, co máme, co už umíme, prostě jsme, čím jsme si jistí. Další téma, nebo další ten chlívek byl, co nemáme, ale určitě to mít chceme a můžeme to mít poměrně rychle. To je prostě jenom o to se domluvit, něco prostě rychle změnit, předělat. Pak je tam chlív, který, co chceme mít, ale určitě to nezvládneme sami, potřebujeme to pomoc, někdo nám prostě musí tu podporu dát, nebo musíme si ji najít. A pak jsou věci, které jsou úplně zbytečné. Který nemá cenu řešit. Který vůbec nemá cenu řešit, vůbec je nepotřebujeme, to prostě jako jsme nepotřebovali ani slyšet a vlastně vůbec nevíme, proč to děláme, to vlastně můžeme zrušit klidně, jo. Udělat takový audit prostě. No a bylo právě strašně zajímavý pozorovat, že samozřejmě, když ty lidi tak dostali to zamyšlení, tak jako, kde bylo nejvíc těch věcí, co můžeme a ne, co máme. Těch nejvíc věcí bylo prostě v těch dvou chvílech, co máme a co můžeme mít rychle. Jo. Dost toho bylo teda, vlastně docela dost toho bylo pak i v tom, co nepotřebujeme vůbec. Jo. To jako taky. Ale vlastně relativně nejmín. Toho bylo v tom, co bychom chtěli mít, ale potřebujeme pomoc. Jo, prostě to se ukázalo, že prostě ty, když si nad tím zamyslej a diskutují to, tak vlastně si, že skutečně spoustu věcí mají v rukou sami a že to vlastně, že spoustu věcí můžou udělat hned. Myslím, že to byla hlavní taková zpětná vazba, když jsme se pak ptali, co vám to dalo, ta cesta. A to, když jste viděli ty anglické školy, tak vlastně se všichni shodli na tom, především opravdu to hlavní je, že si spousta věcí tady můžeme udělat hned, že vůbec není žádný důvod to neudělat prostě. Když si řekneme, že budeme dělat třeba v pondělí ráno kávu, prostě setkání u kávy všech učitelů, když si popovídáme o tom, jak jsme se měli o víkendu a jak budeme plánovat ten týden, co nás čeká. Jo. A jak nazdílíme své zkušenosti. Ne, nazdílíme své zkušenosti, jak si zreflektujeme, říkáte, to můžeme dělat hned, prostě není žádný důvod. Pořád vlastně hořekujeme nad tím, že spoluučitelé nevždycky kooperují tohle, ale vlastně málo se dělá proto, aby tam byla ta cesta těch učitelů k sobě, že? Aby opravdu spolu komunikovali, vyměňovali si ty věci a vlastně si vědomili, že se tím strašně ulehčí práci. Že? Prostě spoustu věcí můžou dělat vlastně týmově, byť je to potom ta solo práce v té třídě. No a tak třeba to byla jedna z věcí, kterou si oni jako přivezli, že jim to může fantasticky zlepšit klima té školy. Jo? A v tu chvíli se jim zlepšuje i možnost podchycení těch žáků, kteří prostě potřebují víc péče než jim. Takže jde o to komunikovat v rámci školy. Učitelé mezi sebou, nějaký si uvědomění toho, co jde, co nejde, ale chce si to asi napsat nebo nějakým způsobem zreflektovat opravdu vědomně a zkusit si teda... Jo. Něco s tím udělat. No, je to první krok té změně. Jakože prostě vlastně nelze jakoby očekávat příliš, že se jako škola promění prostě tím, že vybraní učitelé budou chodit na kurzy dalšího vzdělávání. Nebo že tam dáme někomu mentoring a někomu dáme koučování. To je fajn, to je super, to jsou určitě skvělý nástroje. Ale bez té komunikace vzájemných učitelů, třeba právě o tom, aby se všichni dozvěděli, co ten učitel na tom mentoringu, co mu to dalo, aby to vlastně předával dál třeba, jo? Nebo o koučování, pokud nevede k tomu, že ten ředitel opravdu změní jakoby práci s tím týmem, s tím sborem, jo? No, tak to tak jako možná, že ten jeden učitel nebo ten jeden ředitel bude jakoby dobře opečován, bude jako vlastně, bude to dobrá prevence jeho vyhoření, ale v té škole se vlastně nezmění nic moc a v tu chvíli vlastně se možná ošetří atmosféra v nějaké jedné třídě, ale už ne ten přístup k těm žákům bez rozdílu, maximálně individuálně a podobně. Mě zaujalo ještě, jak jsi říkal o tom, jak tam ten úspěch vyzdvihujou. Víš o nějaký z těch škol, kteří tam s tebou byli v Leicesteru, jestli i tady tohle to přijali a začali dělat takový to veřejné pochvaly. Já si myslím, že u nás je úplně v tuhle ještě tak daleko nejsme. Já myslím, že u nás je v tomhletom ohledu taková velká zdrženlivost, jsme taky stydliví zároveň a myslím, že to jako úplně neumíme. Jo?
Jo, dovedu si představit nějakou soukromou školu, která prostě halci to rovnou udělá takhle a tak to tak bude dělat, ale jakoby, myslím si, že některé věci jsou v souvisí tak nějak s kulturou české školy, že nemůžeme se očekávat tolik. Jo. Mně by se to asi líbilo, kdyby to probíhalo. Ale na druhou stranu, když si představím i svoje vlastní děti, jo, myslím, že by třeba jako, nejména můj mladší syn asi taky nechtěl někde stát před dětma, i kdyby ho chválili. Jo, že, prostě, že to máme v sobě, to máme takovou trošku jako zdrženlivost. A mě to prostě funguje to u nás jinak, ale určitě jsem si jistý, že tam minimálně ten pokrok oceňují jiným způsobem, jo? Že se třeba nedělají show před celou školou, ale že ta zkušenost z Anglie prostě jako se opravdu zapsala právě v tom, že je potřeba dát tím dětem najevo, že se jim daří a že je to vidět, že to prostě, že to vnímám. Prostě jak ten učitel, tak i ty spolužáci, že se jako ten žák lepší, nebo lepší, než má prostě nějaké jako pokroky, které stojí za uznání. Jo? Takže si myslím, že to probíhá spíš tou formou jako takovou jako subtilnější, řekněme. Zkus si teď představit učitelku v Berouně třeba, nevím, kdekoliv, na normální základce. Tam, bude tam mít ve třídě 5 cizinců, každý třeba z jiné země, nebude mít podporu vedení. Co taková učitelka by mohla udělat? Na koho se třeba obrátit? Co bys jí poradil, co by jí mohlo pomoct? No tak určitě by si primárně asi měla nějakým způsobem pokusit aspoň jako právě zjistit, jaký je zázemí těch dětí. Jo, jak si prostě může, jestli se může nějakým způsobem obrátit na ty rodiče, jestli by třeba oni sami byli schopní nebo ochotní nějak pomoct. Prostě vlastně jako je důležité komunikovat právě s těma rodinama a nebo zjistit, že to nejde. Jo. Ve chvíli, kdy se ukáže, tam je nějaký komunikační problém, že opravdu to je něco, prostě, na co ani ty rodiče buď nestačí, nebo tomu vůbec nemají, nebo to nemají zájem, tak je to potom dobré se obrátit na nějakou organizaci, která prostě se zabývá podporou cizinců a zároveň školy, takže typicky třeba právě META nebo Centrum pro integraci cizinců a zkusit s nima hledat nějaké prostě jako řešení, jak by se dala ta rodina oslovit, co by se jim dalo nabídnout. A vedle toho samozřejmě, pokud teda je tam jazyková bariéra, tak je potřeba, aby se škola samozřejmě hledala ta podpůrná opatření, která existují. Jo, takže záleží u nás, zatím ještě je to poměrně složité v tom, že důležitý, jestli jsou ty děti taky za třetí země, nebo z Evropské unie, nebo jestli jsou to čeští občani, ale bohužel nemluví česky, jo, takže pro všechny tyhle ty typy dětí jakoby jsou různé typ, jakoby jinak mířená podpora, nebo jinak řekněme administrovaná podpora, takže je to poměrně složité, mělo by se to brzo změnit, jo, měl by ten systém být celkově jednodušší a hlavně i řekněme bohatší co do rozsahu nějaké jazykové podpory. A důležitá věc je třeba i přesně přes ty organizace, o kterých jsem mluvil, tak je možné se třeba jako skontaktovat se školou, která s tím má zkušenost, nebo s pedagogem, který s tím má nějakou zkušenost. Myslím, že finál nejcennější pro každou paní učitelku nebo pana učitele je prostě zkušenost jiného učitele. Jo, že všechno, co může zprostředkovat nějaká organizace nebo poradná a podobně, tak jsou nějaké jako dost často takový paperwork, na základě kterého se něco jako získá, jo, ale to nejcennější v těch lidech, prostě v těch učitelích, kteří už si nějak poradili a vědí, že jim to funguje. A to, prostě, to vlastně ty neziskové organizace jsou schopný tady tohle z toho propojení nebo nějaký kontakt. Přesně tak, takže kdyby paní Čelka Berouně prostě jako věděla, že Berouně nemá nikoho, s kým by si tohle mohla probrat, tak je určitě možný propojit prostě s někým z té Prahy, třeba z toho Štrosu nebo z jiné školy, kde můžou minimálně poradit, ale dost možná třeba jim můžou nabídnout nějakou formu právě spolupráce a podpory. Jo, existují zároveň formy právě toho mentoringu a je možnost stáží a takové prostě je spousta věcí, které se dají jakoby dneska vyřešit, protože školy, jsou školy, které jsou otevřené a hrozně rádi nás sdílejí, co umí. Jo. Takže to může dát návod nejenom v tom, kde je o co možné požádat, ale i jak si poradit, než to, o co požádám, dostanu. Jo. A kdybys byl v pozici ředitele, dostal se na školu, kde je spousty cizinců, kde by si začal ty, jak by si to začal
řešit? No tak samozřejmě základem je prostě se o tom popovídat s těmi učiteli, že? Zjistit prostě jako s čím zápasí, jak zápasí, jestli tam mají nějakou koordinaci mezi sebou, nebo jestli se každý dělá po svém, jo? A ve chvíli, kdyby se ukázalo, že tam právě nefunguje nějaká ta koordinace, komunikace vzájemná, nějaké vyladění, tak aby třeba ten přístup byl stejný u všech učitelů, jo, nebo nějakým způsobem srovnatelný, a hlavně tak bych se pokoušel o nějakou jako jejich podporu ve smyslu hledám toho, kdo se s tím popasoval nejlépe, jo, a ten nechtě teda jako tím, kdo poskytuje podporu jiným a samozřejmě poskytoval podporu jemu, aby to zvládnul samozřejmě. A pokud by se něčeho nedostávalo, tak bych hledal tady podporu zvenčí. Jo, a těch nástrojů a možností je dneska spousta, jo, takže jenom ne vždycky mohou být aktuálně dostupné, a to neznamená, že nejsou, jo, a může to třeba trošku trvat, ale určitě je spousta jako věcí, jak si lze poradit, překlenout nějaké to období, prostě aby se minimálně dělo něco, prostě něco pozitivního směrem k řešení jakéhokoliv problému, nedostatku a podobně, a aby se to sdílelo v rámci toho sboru. Jo, aby se řeklo prostě na tohle teď půjdeme takhle, a pokud nevíme zase, zeptáme se na inspiraci, seženeme si prostě třeba partnerskou školu, která nám s tím může něčím poradit, necháme se inspirovat, jaké věci se dají dělat, a zase šel by to cestou přesně hledání těch vnitřních zdrojů a identifikace tam, kde se nám nedostává, a hledání teda té podpory zvenčí, pokud je jí potřeba. Ty jsi na začátku našeho rozhovoru zmiňoval, že zkušenosti s těma lektorskýma kurzama jsou převeditelné na jakýkoliv problémy, nejenom s žáky cizinci. Je to to, co jsi teďkon zmínil vlastně? Je to pořád vlastně, je to pořád jeden balíček. Ono to vlastně všechno spolu souvisí. Jo? Že vlastně to, co je důležité a co jsme ještě nezmínili, a když se zase vrátíme do toho Lestru, tak tam zase jedno z takových opakujících se sdělení na těch školách bylo, a proto se to vlastně jmenuje ta naše dnešní relace takhle, že teprve na základě toho, že se naučili učit ty cizince, co neumí anglicky, tak vlastně zjistili, že se díky tomu naučili opravdu kvalitně učit. Jo? A jsme vlastně u toho, že prostě najednou zjistili, že fakt je důležitý, jak někoho něco naučit navzdory tomu, že neumí jazyk. Že? A pak jim říkali, no, jak někoho něco naučit navzdory tomu, že je dysgrafik třeba, že jo? Nebo prostě, že má prostě poruchy chování. Jo? To vlastně se to ukazuje, že ten přístup k té heterogenitě, rozmanitosti těch žáků, jo? A zohledňování jejich prostě individuálních nějakých potřeb nebo omezení vede k tomu, že ta příprava a potom samotná výuka je vlastně jako přístupná úplně všem těm žákům v nějaké srovnatelné kvalitě. Takže vlastně že nikdo nevypadává, nikdo není ničím omezován ve svém rozvoji, a naopak je to opravdu přesně to, že se všem dostává rozvoje toho jejich potenciálu, tak jaký zrovna aktuálně mají. Ta výuka bude asi daleko víc názornější, než je běžný v Čechách. No rozhodně je postavená víc na praktických příkladech osahání si těch věcí. Jo? Se pracuje samozřejmě s obrazovým materiálem, ale i s tím, že si děti na to šáhnou, že opravdu jako tam pracují v týmech. Já jsem tam za celou dobu neviděl žádnou jedinou chvíli vlastně, že by nějaká hodina proběhla prostě tím frontálním způsobem, že by tam někdo něco jako vykládal. Jo? Je to, i když zrovna ten učitel něco vysvětluje a všichni jako mají sedět a poslouchat, tak stejně tam jsou neustále jakoby kontrolní otázky, prostě pro vyžadování jako odezvy, prostě ověřování, neustále ověřování, rozumějí, nerozumějí, že jo? Jsou se mnou, poslouchej mě, dávej pozor, nedělej něco jiného. Jo? Ten učitel je vlastně neustále ve střehu, ale myslím si, že právě není tak vyčerpaný ve finále, protože ta neuvěřitelně pozitivní jakoby energie, která tam v té třídě
vrýští. Je to, víte, já jsem tak trošku i muzikant, takže mi mluví, že prostě, když je prostě skvělý publikum, který je opravdu jako tancuje a zpívá s váma, tak prostě člověk není unavený, že jo, prostě. A tady na těch hodinách, co jsem tam zažil, tak to bylo úplně vidět. Všechno to tak strašně bavilo, že všichni odcházeli z té hodiny nabitý. Učitel, ty děti. Já jsem neviděl jediného vlastně vyčerpaného učitele, který vyšel z té třídy, otřel si to čelo a řekl, mám to za sebou. Jo? Tam prostě, a ještě bych tam dodal, že vlastně jsme tam už první den, jsme byli na nějaké škole základní, a bylo půl třetí odpoledne, aby jsme byli, a tam byly malé děti, prostě v sedmi, osmi leté, pracovali tam prostě hrozně pozorně a v tichu se prostě, nevím, tak si tam prostě něco vyměňovali, že jo. Ne, úplně super, tichonce museli spolu komunikovat, ale bylo to takový klidný, nikde jako žádný neklid, prostě oni opravdu pracovali soustředěně. A ti naši učitelé to tam pozorovali, tak jako pořád chodili po té škole, kroutili tou hlavou, jak můžou tady ty děti takhle v klidu pracovat, takhle pozdě, jako jak to, jak to, jsou tak soustředění, jak jsou tak hodní, jak jsou tak jako pracovitý a nikdo tady nezlobí a neječí a tak dále. To by mě taky zajímalo. No a tak to bylo první, tak já jsem už tehdy prostě se jí zeptal, jako, nemyslíte si, doufám, že to je tím, že anglické děti jsou jiný než české děti. Asi to bude něčím, že jo. A pak jsem říkal, tak se jich zeptejte, těch Angličanů, jak to dělají. Prostě tam oni pak chodili a v každé škole se ptali samozřejmě. No a ono se prostě, ta odpověď byla zase hrozně jednoduchá. V tom nebyl vůbec vlastně žádná věda, prostě žádná didaktická prostě super poučka. Ta odpověď byla zpravidla, no my po obědě necháme tady proběhnout kolem skuliárdu, hejte, to je míle, oni se vyběhají prostě po tom obědě, tu energii krásně spálej. To bylo první, že jo, a ta druhá věc, no odpoledne děláme věci, které jsou už takový hodně jako interaktivní, nebo takový, že nevyžadují nějaký velký přemýšlení, ale je to o té kreativitě těch dětí, že si prostě tam jako něco společně vytvoří, něco si prostě tam a prostě dáváme ty předměty tak, aby to odpoledne bylo už takový relativně zábavnější, tak to je druhá věc a prostě, že děláme rozvrh i podle toho, jak potřebujeme, aby ty děti byly prostě soustředěné a ve formě. Já bych s přáním co nejvíce inspirativních hodin, které budou probíhat jako ten koncert nabitý tou pozitivní energií, zakončila naše povídání. Děkuji, Vláďo. Ráda se stalo. A tímto končí další díl podcastu Zapojíme všechny o kvalitním vzdělávání. Jenom ještě připomenu, že nás najdete i na Facebooku, kde nás můžete sdílet. A od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.